Dobrý den, my vás opět vítáme u skoků na lyžích. Víme, že jsme se dlouho neozvali, to bylo proto, že pořadatelé světového poháru a ostatní skokani se bojí větru. Jak sám Aleš B. řekl, ty chcánky trošku foukne a už jsou posraní. Tak to přesně bylo. Závodníci se bojí skakat, proto se ani neskáče světový pohár, ale král můstků, kde Bayer přihlásil 7 svých skokanů, plus je tu přihlášená top špička světového poháru a bude se skakat tímto stylem, že vždy poslední závodník vypadne až do té doby, dokud dnes bude poslední závodník a my už jdeme na to. Jiří Váně je připraven na můstku ve Vigersondu a rozjíždí se. Má špatný vítr, 4,4 doproti. A stačí nebýt poslední, no. Váňa až 97,1 bodů. Vidíme, že potřebuje překonat Václav Kupčík 73 bodů Richarda Freitaga, to znamená, že Váňa poslední není. Stačí 73 bodů Kupčíkovi. Mělo by to stačit 98. Co Michal Mužík? Ten si hodně věří dneska. Trošku pozdní odráz, ale stačí, to snad bude. Ano, 101 bodů, to nejlepší zatím. Co Krompolc? Největší favorit de facto. Výborný skok pro Krompolce, navíc má dobrý vítr, ten vítr se otočil. Podívejte se, co udělá vítr. 117 bodů. Václav Orlík opět s dobrým větrem. Opět to bude výborný skok. Co se děje? Výborně, dopad. 105 bodů. Tady už Major Meissner, nový svěřenec efektu. Bývalý bezdomovec. Přes 40 let. Ale podívejte se, jakou má formu. 96,2. Ondřej Dubečka je připraven na most. Opět dobrý skok do bečky. A všichni závodníci efektu postoupí. Když podívejte se, šatnách Richard Freitag 21. A 3 borci z efektu byli hned těsně před ním, no, takže měli štěstí. Krompolc nejlépe, 4. místo. Björn Einar Romeren je tam poslední s 85 body a na můstku Jiří Váňa, to by měl zvládnout. Je to v jeho silách. Ano, 111 bodů, co Kupčík předvede. Taky to bude stačit na Björn Einara Romerena. Michal Mužík. Před závodem si přece vzal, že aspoň 5 závodníků musí být v top 10 a minimálně jeden v top 3. Mužík postupuje, teď David Krompolc. Trošku pozdní odraz, tak, ale stačí, by to mělo. Ano. Za 100 bodů připravený Orlík. Orlík taky letí daleko. Ještě Meissner a Dubečka. Ano, i Meissner, dobrý odraz. Nemá úplně ideální podmínky, ale zavádá to. Připraveně Dubečka. Vidíme, že tady na mozku se ty podmínky hodně točí teď. Dubečka s Meissnerem měli špatné podmínky. Krompolc a spol není dobré. Přesto Dubečka skočil velice dobře. Einar Romeren vypadává, Michal Mužík vyhrál tohle kolo. Důležité však není tady vyhrávat, ale důležité nebýt poslední. Jiří Váňa, výborně. A to bude stačit na postup jednoznačně. 115 bodů. Jane Happonen 89,5, to je značka, kam musí Kupčík skočit. A je to 103 bodů, 168 metrů. Michal Mužík. Zvládnout. Zatím perfektně závodníci efektu to zvládají. Podívejte se, kam až letí Michal Mužík, 186,5 metru, 127,8 bodů. Michal Mužík se ukazuje ve formě, poslední kolo vyhrál. I v tomto útočí na vítězství. Pozor na Krompolce, trošku zaváhal na odrazu. 97,1 bodů, stačí na Happonena. Připravený Orlík. Ale pozor, Orlík chybuje a to víc než Krompolc. To nevypadá dobře. Orlík 58 bodů. Vypadá to, že první závodník efektu vypadne. Teď už
Majster v pohodě zvládá Sorobečka. Je to škoda. 89 na půl vodu šlo dobře skočit, ale Orlík zaváhal. Mužík opět vyhrál kolo dvakrát po sobě s velkým náskokem. Orlík končí a už pouze 6 závodníků je v závodě. Jiří Váňa připraven. Jiří Váňa zatím hodně nenápadně, ale v pohodě skáče. Jarný Damian 87,9 bodů. Ale pozor, zase chyba, ale tentokrát je to Václav Kupčík. 63,9 bodů a bohužel, tak začíná se to kazit. A pozor, i mužík, pozdní odráz, tentokrát kolo určitě nevyhraje a bude rád, když bude za Kupčíka. Krumbolc taky trošku pozdní odráz. No, tak tohle kolo nevychází vůbec za podnikům efektu. Majster připraven. Tak jak to dobře vypadalo, tak všechno špatně nakonec. Může do bečka. A vypadá to, že Václav Kupčík skončí v závodě. Ano, Kupčík. Mužík měl štěstí, že zaváhal Václav Kupčík. Jakub Janda 84,8. Ale je to o tom nechybovat hlavně, protože ty skoky těch posledních nejsou nějaké světové. Podívejte se, kam až letí Váňa. Stačí nebýt poslední. Když jsme mužíka dvakrát po sobě vyhrál kolo a poté díky zaváhání Kupčíka tady se udržel v závodě. Tentokrát skočil před Jandu, takže postupuje. Co Krompolec? David Krompolec, nemá rád, když se mu říká David Krompolec. 91,1 těsně. Majster. Je tam protivítr, bohužel. Vítr se tu točí. Ale Majster se s tím pere výborně. Ondřej Dovečka připraven. A zvládá to. Takže Jakub Janda zřejmě skončí. To tak. Poslední 16 závodníků. 5 závodníků má jako ještě za sobě. Jiří Váňa připraven. Emanuel Čedal 87,9 skočil. Váňa umí přes 100. Ale pozor, vítr tam byl hodně špatný. 101. 2 body, je to dobré. Michal Mužík. Vítr se hodně točí, musíme si dávat na to pozor. Michal Mužík. Měl poměrně dobrý vítr, využil toho. Připravený David Krompolec. Taky výborně. Krompolec postupuje. Majster připraven. Taky by to mělo stačit na postup. Ano, navíc ten vítr tam je hodně dobrý. Co Ondřej Dovečka. Výborný odraz. A Dovečka jde dál. David Krompolec vyhrál tohle kolo, Majster druhý, Dovečka čtvrtý, Mužík pátý, tak by se nám velice líbilo, kdyby to skončilo. Posledních 15 závodníků připravených. Jiří Váňa připraven. Letí dobře. No, tam potom zafoukal vítr. Jarný Damian na se skočil méně, 87,4, takže Váňa postupuje. Co Mužík, trošku pozdní odráz. 101,7 na postup. David Krompolec připraven. David Krompolec suverénně postupuje. Co Majster? Majster zatím hodně nenápadně, ale ty skoky si zvládá, hlídá si je a teď navíc letí daleko. Dovečka připraven. Taky zvládá svůj skok, takže 5 závodníků bude v top 15. Bejde si přál 5 v top 10.